Vítám vás všechny u dnešního videa, mé jméno je Mitch a dnes bych vám chtěl představit tu nejvíce OP farmu v nové World of Warcraft expanzi The War Within. Tahle farma vám garantovaně vydělá přes 55 000 goldů a jak 600 Valorstoneů, tak taktéž Resonance krystalů. Nemluvě o tom, že za tohle farmou nejsou jakékoliv háčky anebo s ní nejsou nějaké problémy, tohle jsou prostě goldy, které vyděláte, když ji půjdete dělat. A v čem tahle farma spočívá? No, v téhle farmě budeme farmit takzvaný Vax, což jsou objekty, které můžete vidět po všech zónách War Within a zpřístupní se vám v moment, kdy dostanete Renown 2 z The Assembly of the Deep. Z těchto objektů padá trošička Valorstoneů, nějaké extra suroviny a především jeden item, který se jmenuje Od Glob of Vax, který můžete odevzdat ve městě Gunargas u NPCčka jménem Middles. Tohle NPC dává velice dobré odměny a co vám přesně dá, k tomu se dostaneme. Každopádně, první si pojďme říct, jak tahle farma vůbec bude fungovat. Vaším úkolem bude farmit tady tyhle objekty, které můžete vidět na obrazovce. Na to, abyste je lépe viděli a byly na dálku takhle pěkně fialově označené, tak se musíte dát nastavení detailů nad pětku v nastavení a poté budete létat po celé zóně Ringing Depths, kde se tady tohle spavnuje. Jakmile na tenhle objekt kliknete, tak se buď může spavnout nějaké NPCčko, které na vás zautočí, anebo tam může být velice rychlá výzva, kterou musíte splnit, abyste dostali jak právě nějaké ty suroviny, tak taktéž Od Glob of Vax. A jakmile budete mít 5 Od Glob of Vax, tak půjdete za Middlesem, kde odevzdáte a přidá to k vaší contribution u tady tohoto NPC. Jakmile tenhle progress bar vyplníte na 100%, což vám zabere 50 Vaxu, tak dostanete takzvaný Farlight Ruby, za který si buď můžete koupit nějaké pety, anebo tojku, anebo si můžete koupit jeden z těchto bundlů, které můžete vidět na obrazovce. Tyhle bundly obsahují velký počet surovin a za mě doporučuji kupovat ten miningový, který vám dá orečka a především null stony, které potom prodáte na aukci a tohle vám vydělá mezi 5 až 12 tisíci goldy za jediný bundle. Kromě toho, vždycky když odevzdáte 5 globů Middlesovi, tak taktéž dostanete 10 Valorstoneů, takže dostáváte jak goldy, tak Valorstoneů a taktéž ze lootování samotných těch trežurek dostáváte Resonance krystaly. Nyní se ale pojďme posunout k té hlavní věci, která vás všechny zajímá a tím je, kolik jsem vydělal za jednu hodinu. Tady máte obrázek před a tady máte video po. Jak můžete vidět, matematika opravdu sedí a já jsem tady s tohle farmou vydělal přes 55 000 goldů, společně ještě s 600 Valorstoneů a taktéž Resonance krystaly. Nakonec bych tady tohle epizodu chtěl uzavřít tím, že v téhle farmě nejsou vůbec žádné háčky a jediná věc, která může ovlivnit, kolik z toho vyděláte goldů, jsou ceny na aukci. Tak či tak, jak Valorstoneů, tak taktéž Resonance krystaly zůstanou vždycky stejné. Takže já velice doporučuji, abyste vyzkoušeli tuhle farmu a abyste ji využili co nejvíce jen můžete. Tohle by bylo všechno pro dnešní video, já doufám, že se vám líbilo a doufám, že se s vámi uvidím u příští epizody.